Zdravím vás, dneska se už postupně dostáváme k raně křesťanskému umění, tedy období nazývaný křesťanská antika. Musím říct, že pro mě jako pro malíře, který se věnuje především realismu, tohle nikdy nebylo příliš poutavý téma. A když jsem si o tom začal studovat víc, trošku dopodrobna, tak musím říct, že mě to začalo bavit. Na začátek si dovolím uvedení do historického kontextu, který většinou vynechávám nebo velmi redukuju, ale tady má přímou návaznost na obsah, který chci probírat. Často se setkám s příliš zjednodušeným výkladem vztahu Římanů ke křesťanství a protože mám prakticky alergii na to, když někdo řekne, to je o něco složitější, ale zároveň to odmítne vysvětlit, tak bych se to pokusil aspoň trošku rozvést, i když zase ve stručné formě. Tedy křesťanství se začalo v Římě, přímo v městě Římě, objevovat hned v prvním století, ale Římanům to tehdy bylo prakticky jedno. Možná to někoho překvapí, ale římská společnost byla to, co by se dalo dneska nazvat nábožensky tolerantní. Protože tam přicházely všechny možné kulty ze všech provincií a ze všech částí říše, tedy pronikaly tam tou dobou například všelijaký hodně podivný kulty z Egypta. Z Blízkého východu tam pronikalo mnoho kultů, které měly často i podobné prvky s křesťanstvím. Zásadní byl rok 64, kdy došlo k velkému rozsáhlému požáru Říma. Dodnes se vedou spory o to, jestli to zapálil Nero. Někteří dodnes říkají, že ne, ale například Tacitus tvrdil, že jo. Nero totiž tímhletím požárem chtěl Řím vyčistit od spleti různých rozpadajících se domků a získal obrovskou rozlohu, kde pak mohl postavit svůj šíleně velký palácový komplex, kde byly právě ty lesíky, zahrady a obory s ochočenýma zvířátkama a jezírka a jeho gigantická socha. Tak. Zároveň Nero teda podezřele brzo začal organizovat hašení, čímž se chtěl zřejmě vykroutit z toho, že by byl podezřelým. Ovšem poté, co byl požár uhašen, se velmi rychle začala mezi Římany šířit informace, že strůjcem byl Nero. Nero potřeboval tyhle ty informace utnout, takže přišel na to, že obviní křesťany. A začal první šílený hon na křesťany. Nero byl opravdu uchylák a navíc v kombinaci s tím, čemu se říká kreativní, já to slovo nemám rád, ale na něj by to pasovalo. On si totiž vymyslel šílenou krvavou show, při který zavraždil obrovské množství křesťanů. A do takové míry, že i Římani, kteří byli otrlí, kteří byli zvyklí na gladiátorské hry, tak z toho, co Nero předvedl, byli šokovaní. Takže pokud v té době někdo ještě nevěděl, že existují nějaký křesťani, tak teď už to věděl. A mnohdy, naopak tam byli lidi, kteří s nima soucítili a který to udělalo kolikrát i velký dojem, protože tam viděli mučedníky, kteří byli předhozený lvům, ale modlili se s vítězným výrazem. Takže Nero možná tomu křesťanství, ne jednotlivým křesťanům, ale tomu křesťanství spíš pomohl, než by uškodil. Ale po konci Neronovy vlády zase zavládl pro křesťany klid, a dokonce některý císaři, třeba jako Titus, měli mezi křesťany svoje přátele, ba i dokonce rádce. Ale ten postoj Římanů ke křesťanství nebyl takový, že by jim vadilo, že mají nějaký odlišný náboženství. Ale smysl náboženství v Římě byl především ta jednota státu, jednota císařství, jednota říše. To znamená, náboženství spíš znamenalo modlit se za Řím, než modlit se k nějakému božstvu nebo k bohům. To znamená, že bylo prakticky povinný se za Řím modlit. Tedy ti, kdo nechtěli obětovat římským bohům, jako například Židi, si domluvili výjimky, že se za Řím a za císaře přimluví u svého boha a bylo to bez problémů, ty na to dostali potvrzení, fungovalo to. Problém byl, že část křesťanů dokonce odmítala i nechat si potvrdit, že se u svého boha přimluvej za dobro Říma a za císaře, protože postavení císaře v Římě bylo takřka zboštění a to už by bylo v rozporu s jejich přesvědčením. Přitom i to obětování pohanský modlet by znamenalo jenom to, že od úředníka dostanou hrst zrní, položej to nebo i hoděj pod tu sochu, úředník si zapíše obětováno a je to vyřízeno.
Někteří křesťani tomu natolik vzdorovali a tak moc dávali najevo, že to nechtějí, že to skutečně dotáhli až do extrému, až do toho, kdy umučení byli. Ale to byly spíš jednotlivý případy. Takový, kdy nějaký křesťan začal plivat na pohanský sochy a tak dále. Ve 3. století našeho letopočtu už bylo křesťanství v Římě poměrně rozšířený a dokonce docházelo k synkretismu, to znamená míchání toho římského náboženství s křesťanstvím. Takže například Alexander Severus měl doma oltář, kde byla socha Apollona, což by se teda nikdo nedivil, vedle toho socha Orfea, což už bylo trochu divný, protože kulty spjatý s Orfem byly často takový podivný, ale pak tam měl sochu Abraháma a sochu Krista, což nám přijde vlastně jako absurdní kombinace. Pak už se staví dokonce první křesťanský veřejný modlitebny, tedy kostely, ale nevíme, jak vypadaly. S největší pravděpodobností to byly vily, uspůsobené právě tomu, aby v nich mohly probíhat křesťanské obřady. K určitému zlomu došlo za císaře Decia. Bylo to období krize a císař nařídil povinnou oběť za záchranu Říma. Velké množství křesťanů obětovat odmítlo a to by se ještě možná nějakým způsobem dalo vyřešit, jenomže pak přišla morová rána. Takže křesťané neobětovali a přišel mor a důsledek byl linčování křesťanů. Zase se odehrávaly šílené věci. Zásadní potom byly 60. léta 3. století, kdy zase bylo povoleno stavět kostely a dokonce už tehdy máme první zmínky o nemravných biskupech. Zvrat ovšem přišel za císaře Diokleciana. To byl člověk, který se jevil jako rozumný panovník, který udělal plno reforem, dokonce například zavedl, že císař po určitém věku musí odejít do důchodu, protože pokud by takový velký říši vládl někdo přestárlý a senilní, tak by to byl problém. Ale zhruba po 20 letech vlády Diokletianus shledal velký problémy s křesťany, například, že odmítají vstoupit do armády, nebo co hůř, že hromadně z armády odcházejí. Například se stal takový nepříjemný precedens, kdy jeden setník, což je docela vysoká hodnost, během vojenské přehlídky odhodil zbroj a prohlásil, že je křesťan a že v římské armádě nebude. Dokonce kamarádi tomu vojákovi se snažili vysvětlit, ať to udělá nějak jinak, ať odejde do penze, ale on trval na tom, že to chce udělat takhle demonstrativně, čím si vysloužil mučednickou smrt. Diokletian ovšem teda shledal v křesťanství velký nebezpečí, protože si říkal, že kdyby se tohleto rozmohlo opravdu masivně, tak Řím přijde v armádu. A začal velký hon na křesťany. Boření kostelů, zabavování majetku, pochytání biskupů, kterým se dalo zase na výběr obětovat pohanské modle nebo popravit, myslím, že se hodně upalovalo. Potom pochytání všech ostatních křesťanů a dokonce i lidí, kteří jim pomáhají. Zase v každé části Římské říše k tomu docházelo trochu jinak, takže někde se jim řeklo, hejte, dochází k tomuhle tomu, tak radši se přestěhujte, kostel tady zboříme a tak, ale nikomu se nic nestalo. Zásadní byla ovšem vláda císaře Konstantina. Ten totiž jednou měl před bitvou sen, kdy se mu zjevil anděl, ukázal mu kříž a prohlásil: v tomto znamení zvítězíš. Konstantin se probudil a co udělal? Nechal namalovat vojákům kříže na štíty a oni skutečně v té bitvě zvítězili. Druhá možnost je, že viděl ten kříž na nebi, anebo dokonce, že tam padal v tu chvíli meteor. Tehdy, tedy začátkem 4. století, se stal kříž symbolem křesťanství. Do té doby měli křesťany jako svůj symbol rybu. Mnohdy je to absurdní, že kříž, tedy vlastně velmi rozšířený římský mučící nástroj, si křesťany zvolili jako svůj symbol. Vysvětluje se to tím, že ta mučednická smrt Krista je symbolem tého transformace, kdy dosáhl toho božství. Zásadní je rok 313, vydání ediktu milánského, který deklaruje rovnoprávnost křesťanství.
roku 330 potom Konstantin založil Konstantinopoli, která se stala nejen hlavním městem východořímské říše, ale už ještě předtím byla zrovnoprávněna s Římem, tedy mnohdy se nazývala Novým Římem. Poměrně brzo se už křesťané mezi sebou začali hádat a štěpit na jednotlivé frakce. Ty nejzásadnější dvě byly ortodoxní, to znamená pravověrný, tedy něco, co se snaží jako najít tu nejsprávnější cestu. A druhá zásadní větev byly ariáni. Tehdy se už křesťanství stává politikou. Konstantin si totiž jako směr, který bude následovat, který bude propagovat, vybral tu ortodoxii. Nikoli proto, že by byl přesvědčený, že věroučně je to správnější, ale zkrátka proto, že to šlo líp kombinovat s jeho politikou, že on byl ten, kdo volí ty jednotlivé církevní hodnosti pod sebou, zatímco u ariánů to bylo opačně, že to mělo jít od spoda, že lidi si měli volit svoje kněze a kněží, biskupy, arcibiskupy a tak dále. Poslední, kdo se snažil nástup křesťanství zbrzdit, byl císař Julius, zvaný apostata, tedy odpadlík, a ten se pokusil k návratu původního římského náboženství, ale prakticky už neměl šanci, protože ten příval křesťanství byl obrovsky silný, takže když vyjel do bitvy proti Peršanům, tak padl ještě předtím, než bitva začala, a ránu měl v zádech. Zároveň Řím prakticky neustále, někdy víc a někdy míň, čelil útokům barbarů. Tehdy byly hodně aktivní ty ariánští kněží a velká část Germanů sice byla kristianizovaná, ale v tom ariánském směru. No a potom jeden z dalších císařů jménem Theodosius, ten to dotáhl úplně do absurdna, protože se výrazně přimkl k té ortodoxii, čímž tvrdil, že z barbarských ariánských kmenů byli nepřátelé. Navíc roku 391 vydal zákaz uctívání pohanských božstev, což vedlo k tomu, že křesťani začali pořádat na pohany stejně krutý hony, jako se předtím dělali vůči křesťanům. Samozřejmě v některých místech pohanský kulty vzdorovaly díl. Ono samotné slovo pohan je z latinského pagus, což znamená vesnice. Tedy tam, kde to bylo trochu stranou, tak na vesnicích se uctívaly pohanské božstva, ale postupně to křesťani ovládli všechno. Roku 395 pak došlo k definitivnímu rozpadu Říma na západní a východní. Krát pár let potom, roku 402, následuje stěhování císařského dvora do Raveny, tedy Řím přestane být sídelním městem. A pak to jde s Římem hodně rychle z kopce. Nejdřív dojde k tomu, že byly stažený vojska ze všech ostatních částí říše, jenom aby bránili Itálii, ale ani to se nepovedlo. Roku 410 dobyl Řím vizigotský král Alarich, ale on ku podivu ty křesťanské zásady respektoval, a takže například ctil právo azylu, tedy kdo se schoval do kostela, tak se mu nesmělo nic stát. Dokonce respektoval to, že když nějaký ženský nechtěl jít s těma barbarama, tak s nima prostě jít nemuseli, a jenom která chtěla, tak si toho barbara vzala. A bylo to takové poměrně decentní vyplenění. Většinou je zajímaly drahý kovy, zlato, stříbro, bronz. O něco horší potom bylo, když roku 455 vyplenili Řím vandalové, a za definitivní konec západořímské říše je považován rok 476. Většinou je to považovaný za začátek středověku, konec starověku. Někdy se jako začátek středověku zkrátka počítá ten rok 500, tedy začátek 6. století. Ale například Carl Sagan, což byl astronom, ale člověk, který měl obrovský přehled v mnoha oborech a dokázal je propojovat, tak ten považoval začátek středověku od roku 415. Totiž tehdy byla zavražděna Hypatia. To byla filozofka, matematička a mnohdy považována za poslední osobnost antické filozofie. Žila a působila v Alexandrii a tehdy došlo k události, že na Hypatii se vrhl několika set členej dav sfanatizovaných křesťanů. Údajně byli vyzbrojeni buď lasturama, anebo rozbitýma taškama ze střechy,
a oni vyloženě roztrhali prostě něco šíleného. Sfanatizovali nějaký biskup, myslím, který se jmenoval Cyril či Kyril Alexandrijský, ten za to byl svatořečený, a aby to nestačilo, tak přitom zřejmě definitivně zničili a vypálili Alexandrijskou knihovnu, která předtím vyhořela už několikrát, jednou za přičinění Cezara při válce proti Pompejovi. Možná v Alexandrijské knihovně ještě něco zbylo a jedna varianta mluví o tom, že definitivní zásek tomu dali Arabové, když dobili Egypt a údajně těma svědkama ještě vytápěli dlouhou dobu. Nicméně tohle je zlom, kdy se ukázalo, že křesťanství považuje celou antickou filozofii za spjatou s pohanstvím, což samozřejmě byla, a nastal středověk. Ne, že bych si liboval v těchto drastických popisech, ale když jsem to řekl takhle naturalisticky, tak si asi víc lidí bude pamatovat, že vůbec existovala nějaká Hypatia. A teď už se dostáváme k samotnému umění. Nejstarší projevy křesťanského umění nacházíme v katakombách, zhruba někdy od 2. století. A zase kolem katakomb existuje velký mýtus, a sice, že se tam křesťani schovávali před římským pronásledováním. To nebyla úplně pravda. Možná, že v některých extrémních situacích se tam skutečně mohli schovat, protože katakomby jsou šílený podzemní pohřebiště, labyrinty, v kterých se dá doopravdy ztratit. Už to působí velmi děsivě. Ale především v katakombách se nepohřbívali jenom křesťani, ale všichni, kdo nechtěli být pohřbení žehem, tedy chtěli být pohřbíváni kostrově, tedy jak zástupci židů, tak nejrůznějších pohanských kultů. Tady máme jeden záběr, jak takový katakomby vypadají. A zajímavý je, že to raně křesťanské malířství se moc neodlišovalo právě od těch pohanských výjevů. A často tam máme výjevy, u kterých ani nerozlišíme, jestli se jedná třeba o nějaký pohanský božstvo, anebo jestli se jedná už o křesťanský výjev. To je třeba tenhle ten případ, to je považovaný za nejstarší zobrazení Panny Marie, ale zrovna tak by se mohlo jednat o Venuši s malým Kupidem, anebo zkrátka obecně o výjev ze života ženy. Zrovna tak tyhle ty zobrazení prosebníků neboli orantů bývají často uváděny jako ryze křesťanský náměty, ale ve skutečnosti se takhle právě zobrazovali prosebníci i v jiných kultech než v křesťanství. Tady ovšem už máme fresku zobrazující narození Mojžíše, tedy tady není pochyb, že se jedná o starozákonní výjev. Tohle to už je jedno z nejstarších zobrazení Krista, někdy kolem roku 200, a další zobrazení Krista je tady kolem roku 300. A všimněte si, že tehdy býval zobrazovaný takzvaně jako dobrý pastýř. A tady máme další zobrazení Krista, tentokrát v sochařském provedení, a opět jako dobrýho pastýře, jako jinocha. Křesťani v tomhletom období si moc nelibovali v sochách, ale právě ten dobrý pastýř byl výjimka. A dalším příkladem, kdy křesťani používali sochařství, tak to byly sarkofágy. Takže tady máme jeden někdy z let 250 až 300 našeho letopočtu, kde už Kristus je lehce zarostlý. V tomhle období bylo křesťanství většinou záležitostí chudších vrstev, takže ty malby v katakombách nejsou dělány od špičkových malířů, ale od takových malířů, který si ty lidi tehdy mohli dovolit. Ale v průběhu, řekněme, kdy toho 3. století dochází k zajímavému kontrastu, protože často vnímáme křesťanské umění jako velmi stylizovaný, což je potom typický pro raný středověk. Ale ku podivu, tato stylizace nebylo něco, s čím by přišli křesťani proto, aby se odlišili od pohanského zobrazování. Ale objevilo se to původně v těch vysokých římských vrstvách. Bylo to vlastně módní. Souviselo to částečně s nástupem novoplatonismu a zkrátka ustupovalo se od realistického zobrazování a přicházela do módy ta výrazná stylizace, obrysové linky, tvrdě nakreslené oči. Na druhou stranu, potom, když už křesťanství začalo pronikat do horních vrstev římské společnosti,
tak si už tuhle tu stylizaci vzalo za svoji a byla to právě cesta, jak se odlišit od těch pohanských kultů. Ale kolem toho 3. století docházelo k zajímavému paradoxu, že křesťanské umění bylo ku podivu realističtější než třeba umění na císařském dvoře. Na druhou stranu pak, když se křesťanství rozmohlo, tak v některých oblastech skutečně bylo celkově zakázané zobrazování minimálně třeba zobrazování Krista nebo světců, podobně jako je tomu dneska v konzervativních směrech islámu. Ve chvíli, kdy bylo křesťanství zrovnoprávněné, tak se začaly stavět kostely, a to nejen tak nějaký malý kostelíky pro začátek, ale přímo kostely gigantických rozměrů. Ideální formou proto byla bazilika, o tom jsem mluvil v jednom z minulých dílů. Tedy bazilika je stavba založená na tom, že má jednu centrální loď a minimálně dvě, ale někdy i víc lodí bočních. A právě díky převýšení těch bočních lodí a hlavní lodi tam ze stran přichází světlo, což jednak vypadá dobře, ale jednak je to praktický typ stavby na to, aby se tam vešlo hodně lidí, a hlavně vzhledově se to odlišuje právě od pohanských chrámů, protože na ně nechtěli křesťani navazovat. Takže tady máme pár ukázek něčeho, co se z té doby zachovalo. Tohle je bazilika San Giovanni in Laterano. Byla potom v baroku přestavěna Borominim, protože byla v určitých fázích úplně na spadnutí. Takže některé ty části výzdoby tam jsou barokní. Ale typický třeba pro tyhle ty raně křesťanské baziliky je, že měli plochý strop, že oni vlastně nějak vůbec neřešili klenbu a většinou tam byl opravdu buď jednoduchý plochý strop, anebo tam byly vyloženě vidět trámy. Dále je tady zvenku vidět bazilika a svatý Pavel za hradbami. A ty korinské sloupy, ty by tam měly být původní, protože zkrátka byla to křesťanská stavba, ale pořád římská, takže tam Římani uplatňovali svoje architektonické prvky. Ale samozřejmě ty malby a další prvky jsou potom novější při přestavbách. Tady pak vidíme vnitřek baziliky svatý Sabiny. A tenhle ten kostel je zajímavý i tím, že se dochovaly z toho 4. století vrata, které jsou plný reliefů s biblickými výjevy, a jako je například tenhle, což je ukřižování. A tady si všimněte, že už tam začíná hieratická perspektiva, tedy že Kristus uprostřed je větší než ty druhý dva pánové. Zároveň tou dobou vznikaly i stavby na centrálním základě, jako je tady rotunda svatého Jiří v Sofii. Zajímavé je, že potom ve východních částech Římské říše se snažili propojit ten způsob podélné stavby kostelu zároveň s tou centrálou, která díky tomu kruhovému základu měla zase úplně jinou atmosféru, než když jsou lidi za sebou naštosovaný v té podélné bazilice. Takže to se uplatnilo třeba u chrámu Božího hrobu v Jeruzalémě, který tady vidíme na obrázku. On je to taková komplikovaná změť, když se na to podíváme, ale třeba na té fotce tady toho vnitřku si asi dovedeme trošku představit, jak vypadá ten kruhový základ propojený s podélnou formou. A dalším takovým příkladem je v Betlémě chrám narození. Je to bazilika propojená s oktogonem. V Antiochii, což je v Turecku, byla postavena dokonce gigantická rotunda, která se stala potom základním takovým vzorem pro rotundy, které se stavily třeba i u nás. A poté, co se císařský dvůr přesunul do Raveny, tak právě i v Raveně vzniklo několik zásadních staveb, které asi byste měli znát, pokud se třeba připravujete na nějakou zkoušku. Takže tady máme na obrázku mauzoleum Galli Placidie, ve který jsou typické mozaiky. Už zase je to docela velká stylizace, ale dá se říct, že jsou to ještě poslední projevy antického iluzionismu nebo římského iluzionismu. Takže sice je to obrázek stylizovaný, ale máme tam například nějaký průhled do krajiny. Máme tam ještě stínování, když se podíváte tady na tu ruku,
na ty ovečky, tak pořád tam je nějaká práce s plasticitou. Další významnou stavbou v Raveni z 5. století je baptisterium ortodoxních. Ve vodě stojí Kristus, můžete si všimnout, že je úplně nahej, to už se později pak taky takhle už nedělalo. Ale zajímavě je ta postava tady napravo s tou zelenou látkou, to je totiž alegorie Jordánu, tedy vlastně pohanský božstvo. A oni přeci jenom Římani, jak na to byli zvyklí to zobrazovat, tak se nechtěli těch pohanských božstev úplně zdát a staly se z nich takový symboly. A tady pak máme mozaiky z baptisterie Ariánů. Tam je zase možná o něco větší stylizace, i když pořád je tam ještě nějaká práce ze stínováním, můžete si všimnout, že ty apoštolové vrhají stíny. Pořád je tam ještě práce s nějakou plasticitou, což se později už z malířství taky úplně vypustí. Z 5. století máme rovněž mozaiky v kostele Santa Pudenziana a prej tam velice závisí na tom, v jakém světle pozorujeme. A tahle ta fotografická reprodukce tedy bude značně zkreslená. A údajně to nejvíc funguje, když je šero a svítí na to jenom svíčky. Tady v těch rozích to budou bez pochyb daleko pozdější malby, jenom tady v tom obloukovém výřezu je ta raně křesťanská mozaika. Po několikanásobném dobytí a vyplenění se milionové město Řím začalo postupně vylidňovat, takže v nějakých fázích mělo jen několik desítek tisíc obyvatel. Ale ještě i desítky let po tom největším vyplenění byly záznamy, že se v Římě hrajou divadla, dokonce v Koloseu se praktikovaly nějaké divadla. Ale zkrátka už začínal středověk, už ta antická kultura upadala a mnohé antické stavby byly dokonce rozebírané na materiál. Příště bych se ještě přece jenom k Římu zřejmě vrátil a chtěl bych udělat pár takových výpisků z Plínia staršího a kouknout se na římský umění jeho pohledem. Potom bych chtěl udělat chronologický souhrn, to znamená vytáhnout to nejdůležitější z pravěku a starověku, ale ukázat to v časových rovinách. Tedy to znamená, co se dělo v Egyptě a současně, co bylo například v Mezopotámii, co bylo v různých částech světa ve stejnou dobu, protože to mi přijde zásadní pro pochopení mnoha souvislostí. Zároveň pokud by vás někoho napadlo, že jsem něco zásadního vynechal, tak to právě v tomto souhrnu můžu doplnit. A potom se postupně dostaneme na Byzanci a raný středověk a tak dále. To bude pro dnešek všechno. Díky za lajky, odběry, sledování na sociálních sítích, kam se můžete prokliknout jako vždycky v popisku pod tímhletím videem a pak tam najdete odkazy na galerie, kde můžete vidět moje obrazy. Dík za odběry. Co ještě? Sdílení. Když o tom mluvíte, řeknete někomu, že je to třeba střebatelná forma naučení se dějin umění. Mějte se krásně. Ahoj.